Šaukum ňoukum na zeru lidi, vítám vás u Petury Resident Evil 3 Nemesis, originál 1999, ale proč to opakovat, děti, nám to přece už jasný, to vlastně už jenom vidíme, jak vypadá přece remake a jak originál, takže na co to říkat, pokažní. Opět to zase vypadá na další lození a lození. Ježišmarja, tady za mnou něco leze, nějaký pavouk, nebo co to je zase zač? Tady budeme lozit a běhat. A jak už víme, nic jiného nám to moc nepřináší. Lepšího. Počkej, co se děje? Co, kdo, kde? Co se stalo, kdo je to? Co jsi udělal? Neměl jsem na výběr. Proměnil jsem do zombíka. He was as good as dead. And it took fewer bullets to kill him now than it would have if he had transformed. No, totiž. Že měl nejspíš ještě nějaký příznaky, že se neproměnil jako, že se mohl nejspíš ještě vyléčit, teď jsem se v tom nějak totiž ztratila, protože mě ta zatracená ruská angličtina úplně, mě totiž úplně otupila uši takzvaně. Teď se to nedá poslouchat. Jako včera ten dokument. Slyšeli jste mluvit někdy Japonce? Anglicky, pokud nemůžete být za to sakra rádi, protože to vůbec nejde. Já na ten dokument takhle koukala a pak došlo to do takového stádia, že to vypadalo, že já jsem jako vůbec nerozumím anglicky. Jako já anglicky rozumím, ale to byl kafemlejnek. Ta jejich pitomá hudba to tam přerušovala to mluvení a já byla z toho úplně ztracená prostě. Jo, jestli najdete něco podezřelého, kontaktujte nás. Administrativní počítač, jasně, vždycky můžete naťukat heslo náš terminální počítač, blablabla. A snad za chvíli použijeme vlak a jedeme. Co to? Co jsem to zapla? To byla nějaká japonská reklama, what? Teď jsem to tak sotva pochopila, že jsem se byla úplně vyjevená. Zase, že to tady akorát ťukáme ten kód. Ano, ano. Takže S-A. F. Teď já stejně přemýšlím, co to má být. Teda SAVS. Jaký SAVS je hrozně divný. Možná to jsou fakt, jo, to jsou fakt jenom písmena. To nedává smysl jako nějaký slovo. No to jedno, zase je přístup potvrzen, prosím počkejte, blablabla, odemčeno. Hele, tady se nám něco blízká, zase opět. Je to aspoň nějaká pojistka nebo něco? Kdo by čekal, že je kvůli pitomej pojistce a pitomej baterce a cože všechno na ten vlak potřebujeme. Prolazíme tady půlku města. No jo, tady se nic nemůže válit na jednej hromadě, že ano. Prášek strany, prášky, zatracení prášky. Už to nemůžu ani vidět. Ale vím, že to potřebuju, tak to taky sbírám. Podle jakýho si úplně přesně návodu, který je tak totožnej. Olej, no to se bude hodit logicky. Něco z rezí tady bude rozhodně. Co ty to? Dopadám sem zase leze. Ajajajajaj. Zase zombíci k nám lezou. Já zkusím bychom na skvělou animaci. No skvělou zase. Chápejte mě s rezervou, ale fakt jako to vypadá super. Proč to bylo tak krátký? Já jsem si chtěl užít biják. Ajajaj. Taky jsem si všiml takovýho okruhu, že my vždycky někam vlezeme. A když jako chceme jít zpátky, tak zombie si ho porazí.
sotto col dito. Já odpráskuji ten ventil. No, jen se otočte, jděte zpátky. Je ta ženská jazyka mě pod nohama. Vídeček. A toto mám náhled modu? Ježišmarja, mě to ani nějak nepřipadá. A hlásem, že už jsme za chvíli v půlce hry a zmizí už tahle stanuda. Je. Pojď, o to, pojď, bacha, bacha. Co to bylo? No moc se nesápej tady, tady vždycky heka nasápe si to po nás. Jo, a zůstaňte si tam pěkně. Ach jo. No tak padej někam do háje. To říkám sobě, nebo ne, tady těm širům jsou poměrné zou. Nemůže tady být volná takzvaně ulice? No ne, takzvaně volná ulice. Nepočkat. Já si nebudu čekat na konec týdne. Teda měsíce. Jo, jako nevím, teď zase přemýšlím, protože to zase trvá hrozně dlouho. A jak říkám, musíme s tím pohnout. Já vím, že jsou to zrovna takové ty věci, jako já tak, abych pravdu řekla. Mě tu ten díl, jako, i když jako má být nejlepší, podle těch výbuchů a scén asi, tak říkám. Mě to stejně jako tu ten díl nějak moc nebere. Kdybych měla podle sebe říct, jaký díl je nejlepší. Tak, do té doby, než jsem hrála Code Veronica, to byl Resident Evil 7. A pak se to právě nějak přeměnilo, že je to Code Veronica. Takže říkám, to až pak uvidíte. První vizem bude chvilku připadat divná, pokud to teda už náhodou dopředu nevíte. A příští týden, ne ten příští, co bude, ale ten další potutom, budu teda zaneprázdná úplně příšerně jinýma věcma. Takže doufám, že do té doby, než nastane příští týden, že už prostě Resident Evil 3 dojedeme a už budeme moct načít tu čtyřku, no čtyřku, technicky. Jako čtvrtý v pořadí, když to Resident Evil 4 přitom není. No prostě Code Veronica, a ty nám to jasný. Já řeknu Resident Evil 4 a myslím Code Veronica, ale většina lidí si zase myslí, někdo si může myslet, když řeknu Resident Evil 4, že myslím fakt Resident Evil 4, takže aby jsme to neměli nějaký dohady, o čem je vlastně řeč, tak to řeknu prostě takhle. Jde o Resident Evil Code Veronica, to už je myslím jasný až. Zase za zadkem zvukem vyskakuje, tady vyskakuje zvuk na. A co? Pes samozřejmě. No, jak se to táhne. Táhne se to. Říkám, zase budu ještě působit hrozně umělý. Právě moje mlecí zásobování, teda ne mlecí zásobování, ale zásoba mlecí se pomalu jaksi rapidně snižuje, protože pořád běháme po samých místech, kde už jsme kolikrát byli, za bok se chytáme, a nic jiného se tady neděje. Sakra, kde je ten vlak? Doufám, že nikam jinam už nejdu. A tady se něco... Zemětřesení! Co to? Ježišmarja! Co se děje? Tady se něco otevírá. Vyšplhat, skočit. Já šplhám. Teda, no tak dobře, to asi neměl být šplhání, ale unikl jsem. Je, já myslím, že je to ten vlak. I když pak mi to šlo, co dělá vlak na parkovišti. No, ano, přesně. Jenom kostky, ale já čekám, budu víc, co a ono nic, jenom kostky. Jo, věci to mi lezou krkem. Krabice, kytky, ten prach mi tady leze už krkem jak něco. A ten z ty save roomy. Ale potřebovala jsem lahvičku. Takovou lahvičku. Spíš vodky.
Oh, zase dveře, to by na mě vybělo tady prokličkovat, kličkuj, kličkuj. Tady je ten vlak. Jak říkám, mě už se ty místa pojetou. Tak pojď, jed dál, už jsi za půlku, pak máš kód Veronika, pak máš to, Zero a jedeš. Ale když už tady tak nějak u něčeho jsem, sice u toho nejsem, ale už to můžu říct rovnou. Jenom možná, já vím, že jsem říkal, že bude Beyond Two Souls. Já vím, že jsem říkal, že bude ukázka Remember Me. A nejspíš nebude, protože jak se ten počítač přerestartoval, tak už prostě, no, jak to říct. To vůbec nechce se stáhnout, vůbec nic to nefachá, jak by mělo. Pořád nějaký error a já nevím vůbec jako co s tím prostě. A kupovat kvůli jednorázovce, to se mi nechce. Toto pořád říkám stojí moc. A nejsou to moje prachy, takže je další důvod, proč to taky už nechci dělat. Tak nějak obechcat systém pro Krista pána, ne? Tak si prostě najdu asi nějaký video, kde se to stahuje. A prostě to nějak přece musím vykoumat, ne? To by v tom byl čert, aby to nebylo. Ježiši, zase ty. Jo, a kdyby nějak tak vás zajímalo, proč nepokračuju to v Days Gone, tak to je právě proto, že to bylo vlastně jenom náhražka, než zase bude Resident Evil 3, takže náhražka, když je to náhražka, tak to znamená jenom, aby se prostě nějak zabil čas, to nemělo být plán, že to nějak vůbec dokončím, nebo to vůbec. Sejen jsem se tam úplně sekla, takže mi to zase tak extra ani nějak nevadí. Ježi, co to mě někdo střelil, nebo sorry, to znamená, jako by mě střelili jako lán, teda srnku někam do žeber. Tady se to otřásá, co se je, já tady vidím kroka, no co to bylo, bude kde zás, co to je, já tady padám. Jo, co to děláš, jo, ty jsi nějaká nalitá, že se neudržíš na nohou, nebo co? Kam pas jsme propadli? Zemětřesení. A hotel se rozpadá, pojďte, jdeme si to užít. A vkrašuji, no potřebuji, nepokračuju, protože, ježišmarja, teď nevím co říct, protože tady po mně jde nějaký červ. Protože prostě musím dojít nějak tuto. A práce mu, to taky. Je, červ po mně jde. No to nevím, ještě že mám, no, dobře, tak moc toho nemám, doufám, že nebudu za chvíli tovat. Protože mám jenom zmixovaný zelený kytky a jen ozdravovací vodu. Až co se tam tak mutám? Ježišmarja, výtah udělej. Ano, žebřík, tak dělej. Jako sakra, kde jsou ty klíče, tak dělej. Sakra, prostě to nějak neuslyšíš, nějakou barvu, něco nejnamalu. Sakra, proč já říkám taky furt dokola. Jako když tak dělej, tak mě to hned napadne. Kanál? Ty kanálie. Kanálie jedno. Šukoblbej. Jele, vlak. Konečně. Jede vláček, motoráček, kolik. Prej hlavně, že můžem myslit na vlak a pak jaký vlak a pak nevím nic. Prej za krásnou sedmou jsem dal, že kouří mu psala a v tom jsem nelhala. Vědou poznal nějakou fotku. No co ten vlak mě nějak tomu dohnal k Simpsonu. Tak, co to se bude vydat? Tady, vezmi si to. No, zase, že můžeme vyrazit. Zase, flame. To vypadá, že se nějak líp než první. Nikolaj won't be joining us. Se k nám nepřipojí. Chápu. I'll operate the cable car.
Let's go. Ten se vám nepřipojí, protože ví, co chystáte. Teda on vás chce předběhnout nějakým zaněchodem. Vždyť je Michal tady. No. To byl tamten. Don't come any closer. A nepřipojí se. Stay away. Držte se dál, asi se právě proměňuji. Tak ho zastřelte, ne? Že oni to neví, nebudou tady zastřelit zase každýho. To nemůžou vědět, jestli je nakaženej. Tak, táhni za páčku. It's looking good. A vypadá to dobře, jo? Vypadá to dobře. Jak potom bude vypadat za chvíli. Co se děje? Nevezis. Co je? Michail! Michaile, co se děje? On nestojte tady jen tak nečině. To ti tam bude Nemezis. Pozor. Michail! Co tak řveš? Já jsem mrtvej. Co tak řveš? No jak pá, jinak ne? To bylo v té knize, že taky bojuju ve velku s Nemezis a blablabla, že tam furt prostě. Jim! Get out of the cable car, now! Co, Michael, co jsi tam byl? Wait, don't! Get out of here! Hurry! Počkat, co? Teď už zase nevím, kde kdo. Teď Michal byl celou dobu ten, co tam ležel, a teď říká Michal tam tomu chlubovi, co teďko střílí zrovna. Co se vzal z Martina? Mám hlavně řeču byl jak tele. No, hele, aspoň jednu dám pryč, řekněme. To tady je ten americký výbuch, konečně se něco děje. Proč je to zakrát? Michail. Ježišmarja. Neříkej to takovým tónem, jako když prosím tebe. Tady si pak člověk jenom představí postela. Už to jede. A ty tvoje vzdechy jsou mi taky z toho. Skoči z okna. No tak... Z okna skáčeme. To je se rozvládí to. Co je? Já mohl by si to jasně, vykolí nás to, jasně, to musím přetávat. Ale aspoň jedeme, ne? Jo, ale kam a jak? Huh? No tak halu. Ještě Jill, prosím tebe, budu ty lásky. Nedělej mi z toho tady postelový tento nonc. Proč se pána, jaký péčko, ještě to tak? Radím, že mi věš, je to tady. Já to je připomíná sekretéru, tu administrativní budovu, já vidím takovýhle hodiny, tak mi to nepřipomíná. Já mám řekla budnovnu, nebo dubovnu, dubovna, spíš hájovna. Prej dubov. Jo, Dubnov, Dread of Oak, Fantasmat, jo. Jako sakra, v knize to bylo dost kratší. To jsme v kosteli. No, představ si to. Anděle, jak kostel mají najdrava. Ježišmarja. To mě nesmělo zase pokaždé něco napadnout. Že to skončí, to skončí, to je to. Bohužel ještě 11 minut. A já si nemůžu dát odmletí pohov. Sice bych tak hrozně ráda chtěla. Ale nemůžu. Nemůžu. Že to musím doklepat. Doklepat. Děláš, jako by si měla dojít domů, aby si aspoň si stačila sednout na to houpací křeslo, takhle doklepat, jako bych byla nějaká stará babka snad, či co. Jenom video, bo nic nejde. Jo, tady tolik toho hvězdního prachu. Jakýho hvězdního prachu? Střelnýho prachu. Hele, to je zase náboj, nábojňovník.
Ježiši, co mám říkat, dělička nábojů? Děličku máš v pekárně, pro Krista pána. No to, ten, dě, ne, jo, to bylo řídko nábojů. Kam můžu skočit? Ježmarja, co to? Klokte? Cože klokte? Jaký? Tady to vypadá, no. Carlos, I don't believe it. You're alive. Co? I'm not sure how we're gonna get out of this town. Jo, nejsem si jistý, jak se odsud dostaneme. We made it. Dokázali jsme to. Ale ještě se neraduji, ještě není konec hry, panenko. Tady panenko. Tako, super panenko. Do you really think we can trust their great evacuation plan? Huh. It's just a piece of paper. Je to jen kus papíru, ty si myslíš, že můžeme věřit tomu jejich evakuační plán? Jo, nemáme jinou možnost, než jim věřit. If we're gonna die, then we should get to choose when it happens. Co? Co ta facka? Za co to bylo? So that's it then, huh? You're giving up? To ty se vzdáváš, jako to se neděláš, sradnu. I just... Jen. I can't handle it. Já to nezvládnu, to si tady se nedělá, kozy jako nebo co? Hele, drámo na place, pozor. Bože, tak to třeba udělám hold sama, když jsi taky takový dřevák. Ty to zvládneš, že jsem a najednou, že to nezvládnu, ježišmarja. Tady se jenom všichni vymlouvají na všechno. Dobrý, tady jsem jak nějaký diktátor. Kdy sakra dělej, koukej se zvedat z té země, no a jaký vojenský diktátor. Co je to? Co je zase tohle? Házečmen, jo, granátomet, to bude ono. Ježišmarja. Vykouk mi Origin, vykouk jeden. Jo, echo, si mám nájem četla, boho! Jo, Jitka, boho, to víš. Mě se to nějak slilo, to léčko. Ježišmarja, už... Jo, zazvoňte, až budete připravit evakuaci. No zazvoně, to bych ráda zazvonila. My musíme najít schody. A, tam jsou schody. Jo, schody, a není tam prý věří nějaká princezna Fiona? Jo, to víš, aha. Prý, musíme hledat schody. A ne, nedáme princeznu. Ne, vůbec. A? Jej. Hrací skřínka. A co s tím, jako? Jo, nějaká to má krabina, kterou jsem tady náhodou otevřel. Aha, no. Je to melodicky brý podle pořadí, nebo co? Ježiš, proč tam nemůžu jít pořádně? Blablabla. A pak tam bude asi nějaká minihra v té věži, jak vím z knihy. A, co to bylo? Mě se na mě vyskočilo. Save roomy už nemůžu ani vidět prostě. A cože? Ale nic. Jenom popis jako nějakého videa, tak jsem si tak zadivila. Proč zrovna tohle? Počkat. Klíč od hodin. Jo počkat! My budeme muset nastavovat v té věži ty hodiny. Jo.
teď jsem si na to právě vzpomněla. Tak jo, tak jo. Hrávnici, haj. I dneska celkově to počasí nějaký špatný. A ta hra mě ukolibává ještě víc. Bylo to ani nějak posledních těch pár videí, kde to hrozně pomalu utíká. A hlavně, že mám vymyšlené chytře dobrý a ještě nějaký v procesu, který má ovšem jaksi mobil někdo jiný a nějak to pořád mi ještě údajná jaksi osoba to video neposlala. Takže musím čekat, než mi to video pošlo, aby to mohla nějak sestřihat, abyste se vy pak následně mohli potrát smíchy. A rozhodně to bude pak už větší zábava, než jenom takzvaně tady lozit a doufat, že se z toho nezblázním. Víte, tady ty mrchy po mě nezoupavoucnu. No, a taky budu muset nějak vymyslet, jak zadarmo to schrastit, protože říkám, jednorázovka a 500, děkuji pěkně. 500 korun, ano, připadá mi to moc, když je to jednorázovka. Kdybych byla tak o 2 roky mladší, šlo by to, takže... Prostě nejsem. Já nemůžu to dělat na furt. Čas bude ubejvat. Co je to nade mnou? Tady se sem vlazí pavouc. A to jsem myslel, že vylezeme jenom do věže a v týdku. Jde po tu sem? Tohle vypadá na dobré cestě, teď já už jsem nahoře vlastně. Skoro. A to přitom už za tu dobu stačilo uběhnout fakt hrozně moc, několika setin sekund. No, to už bylo 60 setin sekund, teda 30 setin sekundy tolikrát, že už prostě... Že by to nevystačilo ani na jednu minutu. Kdybych tak věděl, kolik má jedna minuta setin sekundy. Kdyby mělo jako, hele, video trvat 30 setin sekundy. Ježiš, tak to by nebylo ani sekundu, ne? Co ty to by ani nešlo? Kdo by to tam sakra dával takový video takový krátký, ne? No právě. No jenom tak tady na konci videa nějak filozofů krapíte. A, B, B, B. B, B, no. A tady je větším jako ovce, ale říkám písmeno B, samý prášek, prášek, prací prášek. Aha, aha. Jo, takže za sebou mám namačkat ty zvuky. Když moc nevím, jestli to stihnu, spíš ne. To připadá krabitek jak středověká hudba. Hle. Aha, my máme tu melodii vlastně vytvořit. Už chápu. Další. Dolů. Další, nahoru. No, aspoň to končí krásně. Hudebním poetní. Tak už. Jo, máme to. A já už jsem od času, takže nazdar, uvidím se zase příště.